dejte like, odběr a zvonček. Vítejte, buďte zdraví, vítám vás u hromádkového výkladu tentokrát. Jak mě znáte, bude to trošku hlubší, nicméně tématem je, co o mě říká. A trochu se mi chce říct i a proč. Tak jo, na hromádce číslo 1 máme tady ten orgonit, ochranný. Na hromádce číslo 2 máme mušličku. No, není pořádně vidět. Možná je lepší na té fotce. Já předpokládám, že jste si stejně už vybrali z náhledovky. A tady máme tromlovaný... No vy víte, jak se jmenuje. Ametist. Na hromádce číslo 3. Tak jo, tak se na to jdeme podívat. Dáme si to na stranu. No, asi moc ne, ale nevadí. Tohle asi nepotřebujeme, protože máte značkování v popisu videa. Jak se vám daří? Jenom připomínám, že výklad je jako vždycky nadčasový, pokud to není konkrétní výklad na určitý týdny a podobně, kterým já teď poslední dobu vůbec necítím vedení, takže je prostě nedělám. Máte jich plný internet, takže se to asi nezblázní. Až to vedení ucítím, tak je dostanete. Takže, co o vás říká? Je tady rytíř holí. Tam je nadšení. Já tam cítím nadšení. Ale hodně takový... z takový tý první, druhý čakry, jo? Tak. Trojka mečů. Co o vás říká? Páže holí. No... Tady ten pohled šestka mečů. Já tady cítím ze strany té bytosti, která se o vás chce bavit. Je tady císařovna a je tady karta posledního soudu. Tady je někdo, kdo říká, já si zasloužím víc. Jo, já v tomhletom být nechci. Já asi toho člověka zklamu, ale já tam cítím jenom tu přitažlivost, ten sexuální náboj, ale chová se na můj vkus jako až dětinsky. Prostě není to pro mě to pravý. A teď přemýšlím, jak to ukončit. 7 pentaklů. Jo, to zklamání tu je, ono zákonitě musí být, protože asi ten člověk, o kterém se tady bavíme, může to být i tak, co vy si myslíte o někom, jo? Co si o mě myslí? Pokud se dívá muž, tak jste potkali ženu, která ví, kde jsou její hodnoty. A nejste pro ní dost. Jo, budu hnusná asi, ale tak to tady je. Není tam zralost toho muže. Pokud se bavíme o muži, tak je tu muž, který hledal císařovnu a našel malé děcko. Nebo si myslel, že hledá císařovnu, jo? Protože pojďme si říct na rovinu, že chlap, který je na úrovni, aby měl na císařovnu, tak prostě obvykle
páže holí nepotká, jo, ani rytíře. Takže tam to taky ještě není ukotvený. Ale je tady velký uvědomění, nějaký posun i na té úrovni, že z tohohle už musím dál, protože chci mít hojný vztah. Chci, aby to bylo plnohodnotný, aby to mělo tu úroveň toho dospělého vztahu. A tady to tak není. Je tu 7 pentaklů s mágem a páže poháru. Já jsem tomu dával šanci. Nebo dávala. Jo, já jsem měla nebo měli tak vlastně tak trochu rád, ale furt to bylo na té úrovni jako přitahuje mě, ale. Jak je tam ale, tak to není to ono. Jo, a já cítím, že se musím posunout, pohnout. Takže pokud se ptáte, proč tady může být nějaké vymlčení nebo odtažení, jo, takový jako, ještě jsem to neřekl nahlas, ale pokud se o vás s někým baví, a nebo to může být i o tom, co o vás říká sobě ta bytost. Jo, jak si to v té hlavě vlastně dává do pořádku, jak to cítí, jak to chce, tak já to tady vnímám na posun ne váš společný, ale spíše na jeho samotný, s tím, že tady je takový to poznání, že tohle ale nechci. Jo, takhle já to nechci. A je tady tvoření tady se někomu líbilo, že to ovládá. Asi takhle to řeknu. Jo, někdo tady rozhodoval, co bude, jak bude, kdy bude, a ta druhá strana se přizpůsobovala právě díky té přitažlivosti. Tady se to ale čistí a ten dotyčnej tady, nebo ta dotyčná, dochází k závěru, že já už chci ale čistý vztahy. Já chci zažívat vztahy, který budu tvořit vědomně. Už vím, co dělám, nebudu dělat blbosti. A já už jsem... Tohle mohl být nějaký vztah, jak se jim říká, převozník. Klidně převoznice, jo. Ale tohle to mi tady jde. Jenom na nějakou fázi, kdy se nebudu emočně vázat. A jakmile jedna nebo druhá strana tam nacítila, že je tam touha po, no, spíš závislost. Jo, takový to jako, aby jsme byli, a pojď to někam posunout, ale ono to tam nebylo. Jo, a stavět vztah čistě jenom na sexu je prostě blbost, to nejde, jo. Tam jste se rozcházeli v těch myšlenkových a vůbec jakoby v tom nastavení. Takže tak, tady někdo odchází s omluvou, samozřejmě, nezlob se, ale to nejde. Jo, buď budeme spolu, ale musí tam být ten vývoj, anebo já jdu dál sám nebo sama. Vteřinku. Jo, a dole máme ještě kartu vozu. Jo. Buďme přátelé, vždyť se nic nezměnilo. To máš plus. Takhle mi to tady přijde. Jo, posunout. Hele, já tě svým způsobem mám rád nebo mám ráda, ale na život to nevidím. Takže asi tak. A bylo to opravdu, že tam byla fáze, potřebuju si odpočinout od emocí, takže teď využiju té možnosti prostě mít jenom sex. Nebudu vám lhát, jo, tohle to mi tady přijde. Ach, buďme přátelé, to je v pořádku, ale do vztahu to nevidím. Je tady takový jako stažení se, protože ta daná bytost ví, že chce něco jiného, něco víc, něco pevného. A tak, jak to začalo, a vlastně to nikam nevedlo. A ten člověk si to uvědomuje. Tak v rámci důstojnosti a úcty, jak k vám, tak k sobě, tak tady cítím, že dojde k uzavření. V
tom smyslu, že nezlob se, jo, to, necítím to na život. No. A proč? No proto. Takže toliko balíček číslo 1. Nebylo to dlouhý, já to vím, ale o tom to není. Tady šlo spíš o tu podstatu, co o mě říká. A může tam být nějaký probírání s kamarádkama, nebo s kamarádama, nebo s někým sobě blízkým, ale přijde mi, že tam je velký pochopení. Jo, v tom smyslu, že tudy vlaky nepojedou. A jste-li to vy, kdo si říkáte, jestli a jak, tak já si myslím, že to cítíte, že to víte. Jo, že tohle je jako hezká romance, když to jako hodně zlehčím. Chodíme z prosťárna, takže to vám neřeknu. Jako dobrý sexuální zážitek, když to řeknu slušně, ale to, co slyším, nechcete slyšet. Takže se podíváme na balíček číslo 2. Tak, co o mě říká? Lásku mou, snadno si získám. Páže pentaklů. Tady jsou energie nového vztahu. Co o mě říká? Byli jsme na rande, máme za sebou první pár potkání. Určitě tam došlo k fyzickému potkání. Jo, není to, takže byste si zatím jenom psali. Já to tady vidím, že jste se už viděli. Nebo vnímám. Že balíček číslo 2. A víš, co se stalo? Nějaká katastrofa. Něco se zlomilo, něco se... A iluze. Dobře. Jo. Tady je 9 pohárů. Tohle vypadá jak z nějaký seznamky, jak kdybyste se měli nějaký iluze o sobě, jo. Značka Ideál. A došlo k potkání se a najednou, no to ne, do toho nejdu, jo. Zklamání tady cítím. 2 poháry, ďábel, král mečů. Hele, tohle to je chlap, který za prvý je závislý na vztazích, vytváření nějakých vazeb. A takovej, ale vypočítavej. Jo, jestli je dost krásná, jestli je dost vysoká, povrchní mi jde. Jo, co z toho budu mít, jestli to je pro mě výhodný. Na spodku mám ještě královnu pentaklů, jo, jak kdyby hledal někoho, kdo se o něj postará, ty bláho. A nebo je to chlap, který mohl mít ten pocit z vás, ale mně spíš přijde, že on je v tomhle nastavení. On se má dobře, on nějakým způsobem žije v nějakém svém pragmatismu. Může být i dobře postavený, co se týče práce. A pořád jako hledá vztahy. Jo. Pořád hledá značku Ideál. Ale každou vlastně, aniž by ji skutečně poznal, tak odsoudí v tom smyslu, že Ježíš zase další zlatokopka. Jo. Ona chce určitě moje peníze. Ale prosím vás, tohleto berte tak, že to je jeho nastavení. Jo, 3 pentakly. Tohle není o té ženě jako takový, ale to je o tom, že to je chlap, který prostě je o tom přesvědčen. Jo, láska neexistuje, vztahy jsou biznis. Tohle může být i nějaký docela slušný manipulátor, jo. Královna mečů.
Aha. Ale tohle je chlap, který hledá obchodní partnerku, jo, když to vezmu takhle z pohledu vztahu. Ty mě budeš prezentovat, ty budeš pořád krásná, budeš mlčet, nebudeš pindat do ničeho, nemáš názor, nesmíš mít názor. A jak ho máš, tak tě okamžitě schodím, protože to já nepotřebuju. Jo. Pojď to hrát se mnou. Budeme vytvářet iluzi skvělého páru. Já se o tebe postarám. 3 mečů. A to je povrchní člověk. Jo. Buď máte moc křivý nohy, nebo křivý zuby, nebo málo blond vlasy, nebo jako já ti tu plastiku prsou zaplatím, hlavně, abys je měla. Jo. A to je neslučitelný. A říkám jenom příklady, ale tohle to je člověk chladnej, vypočítavý, který prostě má jasnou vizi, co chce. Ne koho, ale co chce. Jo. To je biznis tohle. Něco za něco. A dokonce je to i takovej ten, co ty dáš mě, když já dám tobě. Jo, tam není chci tě mít rád, chci tě poznat, jaká jsi bytost. Ne, co mi můžeš dát. Takže co o vás říká, je odraz jeho nastavení. Nebyla dost dobrá. Zklamala mě. Jo. Ona by chtěla jako fakt vztah. A věrnost ještě. To by chodí tady, jo. Ona jako čekala, že budu věrnej. Že to je jako... Že to k tomu patří, ale já to tak nemám. Pro mě jsou vztahy biznis. I pro mě to vždycky musí něco přinést. Ale takhle, jo, materiálně. Abych z toho něco skutečně měl, vytěžil. Vypočítavost. Hodně mi jde vypočítavost. Tohle to fakt není pěkná energie. A ještě to hodí do takového toho, že si za to můžete sama, jo. Že pro něj nejste dost dobrá. Vždyť jste v inzerátu tvrdila, že tohle a najednou jako Je tady 6 pohárů. To je někdo, komu bylo kdysi dávno hodně ublíženo. A on si přetransformoval vztahy do fáze a vůbec do nahlížení takového toho emoce do toho investovat nemůžu a nebudu, protože žádný nemám, mám je potlačený velmi hluboko. On to neví, jo, ale on tak koná. A tím pádem to musí vždycky přinést nějaký užitek. Musím vidět a vědět, že to má pro mě smysl materiální. Morálku tady nehledejte. Tady 8 pentaklů. Tenhle člověk má všechno, já nechci říct úplně vydřený, i když do určitý míry asi jo, ale je to postavený na jeho preciznosti. On je sám k sobě tak strašně přísnej, že je přísnej i na všechny okolo. A jestli jste někoho takového potkali, tak rychle pryč. Jo, nezachraňujte to. Tím myslím jeho. To je to totiž, to je dítě. To je dítě v mužském těle, který samo sebe permanentně trestá. Jo. Tomu není nikdy nikdo dost. Jeho 9 pohárů jsou iluze. To není skutečně naplnitelný sen. Hm. 7 mečů. Tam jsou strachy, tam je srabství. To je někdo, kdo se tak strašně bojí, až si k sobě nikdy za žádnou cenu nikoho nepustí. Jo, dokonce jako doporučení je tady 10 mečů. Tam jako není co vymyslet. Tenhle člověk žije ve strachu, potřebuje mít všechno. Na papíře vidět, potvrzení, na všechno potvrzení, jo, obsese, mohl klidně i přijít s tím, no tak si snad půlku zaplatíš. Jo, to jsou přesně tyhle typy. Což na jednu stranu není špatně, jo, ale
záleží, jakou formou je to podaný. Pokud je to v rámci vzájemné dohody, protože se neznáme a sejdeme se, tak si každý zaplatíme to svoje a pak se uvidí, tomu bych i rozuměla. Ale tohle to tak není. On byl připravený zaplatit pouze v případě, že byste odpovídala jeho podmínkám. A musím konstatovat, že těm neodpovídá nikdo. Jo? Ale protože on si z těch svých peněz váží velmi, tak je škrt. Normálně je škrt. Jo? On má, ale nedá. A nedá vlastně nikdy. Jo? On vytváří iluzi, že by mohlo být a myslí si, že na to ty ženy naláká. Je tam velmi silná sebestřednost. Jo. Fujky, moje milé, moji milí, tohle není hezká energie. Ale zase, jo, přišla na rande žena, která nezná svoji hodnotu a semlelo jí to. Pro vás je to informace, jsem v obranné pozici. Dokonce to může být žena, která je kdyby na základě svých zranění z předchozích vztahů se fakt rozhodla, tak já teda půjdu někam, kde to pro mě bude aspoň materiálně výhodný. To je dobrý si uvědomit. Jo, proto vám tohleto tady vyšlo, abyste tohle pochopili. Otevřete srdce. Jinak to nepůjde. Jinak budete přitahovat takovýhle vyčuránky. No. Pěkný. Tak. A balíček číslo 3 s ametistem. Tam cítím jemnější energii, tak doufám. Ale jo. Přítomný okamžik. Vypad jako první, hned to tady na mě skočilo. Což je super, mám z toho radost. Líbí se mi to. Král pentaklů. Karta přítomného okamžiku. Užívám si tě teď. Každý tvůj kousek. Je skvělá. Umí ve mně vyvolat pocit toho, že jsem teď a tady. Cítím každý kousek svého těla, každý kousek jejího těla a ani mě nenapadne se zamýšlet nad něčím dalším. Je to karta posledního soudu. Sní jsem někdo úplně novej, jak kdybych se znova narodil. 7 pohárů. Jo. Cítím tam volnost, svobodu, můžu si vybrat, co bude, jak bude. Nikdo mi nekontroluje, nikdo mi neříká, co mám dělat, protože chci, protože můžu. Tady je veliká lehkost, to je moc hezký. Tohle o vás říká. Jo, je to 5 holí, ale já to cítím 5 pentaklů. To jsou stavy, který ten člověk měl. Jo, nebyl jsem si jistý, cítil jsem se jako nuzák. 10 holí, prošel jsem si utrpením, bolestma, starostma. Nevěřil jsem si. Ty bláho, fuj, 9 mečů ještě navrch, jo. Choval jsem se hrozně. A až když jsem poznal ji, tak mi ukázala, jaký je to žít teď a tady. 5 mečů. To byl. A už není. Skrze ní
se stává novým. Kolo osudu. Je moc hezká energie. Jo, i když tady je ta linka té hrůzy, ale z toho, to je ten výchozí bod tohohle člověka. Takhle jsem byl nastavený v těchto těch strašných energiích, jako 3 pětky v řadě, jo. 10 holí, 9 mečů. Hele, ještě tu máme věž. To díky ní odešlo. Jak kdyby ho provedla. K lehkosti. K uvědomění, že mám možnosti. Jo. Opravdu tady je vychutnávání přítomného okamžiku. On konečně se vymanil z takových těch svých stavů. To jsou deprese čistokrevný. Jo. A pochopil kouzlo přítomného okamžiku. Dokonce se naučil cítit emoce. A dovolit se dívat do budoucnosti. Ale právě s tím, ať přijde, co přijde. Já to vítám, jo. Nejsou tam strachy. Není tam Ježišmarja, co zase ještě přijde. Právě že ne. Jo. Smíření s minulostí. Změny na úrovni bolavého srdce. Jo, tady je spoustu zklamání, spoustu utrpení, křivd, bolesti. Tady přichází velký smíření a 6 mečů, 10 mečů. Díky ní můžu ukončit to svoje mentální nastavení, které jsem měl. Zbavit se ďábla, který mě ovládal. A to je ta hlava, jo. Tady klidně mohlo jít o někoho, kdo měl závislost. Ona každá závislost je v podstatě mentální. Jo. Já vím, že jsou i chemické závislosti. Ale hodně je to v hlavě a tady to bylo hlavně o hlavě. Jo, nějakých přesvědčeních a život je těžký a musím dřít jako vůl a musím se snažit a furt nejsem dost dobrý. Tohle to všechno je pocit, který jeho svíral celý život. A najednou mu bylo ukázané, že nemusí. Spravedlnost. Jo, rovnováha. Vyřešení. Minulost, 6 pohárů. Tohle o vás říká. Že jste mu přišla změnit život. Že jste ho přišla vysvobodit. Jo, počkej, rozpustím si vlasy. Tak asi tak. Vysvobození z věže. Chuť do života. Je tady rytíř holí. Znovu v něm vzbudila touhu žít. Ale opravdu žít. Vážím si jí. 2 poháry. Tady je někdo, kdo ztratil víru ve vztahy jako takový, jo. Že prostě nic nemůže být dokonalý a nic nemůže fungovat tak, jak by si představoval, protože to je život, že jo, život je pes. Já vidím Helenku Růžičkovou. Na to já jsem. Na život já jsem pes. Tak tady je najednou pochopení, že ty bláho to jde. Jo, můžu být šťastný, můžu mít rodinu. 10 holí. Teda 10 pentaklů se 4 holema. Já můžu, já si to zasloužím. A já to tak chci. Tady je velká touha, velká láska, velká spřízněnost. Ale ten člověk to neviděl.
A ta žena je tady teďko sama. Jo, na spodku mám synchronicity. Jestli jste od sebe, jakože mně tady přijde, že jo, že tady je nějaká fáze, kdy ten člověk si musí ještě něco vyřešit, tak všechno mu vás připomíná. Jo, dokonce se občas až lekne. Ještě tam musí něco uzavřít. Jo, tady. Jestli jde o rozvod nebo nějaký dořešení nějakých právních záležitostí z minulosti. To tu je, ale 4 meče. Jo. Uzdravení. 7 pentaklů. Tohle můžou být dvouplamenný vztahy. Já prosím vás, vám neslibuju, že budete spolu. Tady se bavíme o tom, co o vás říká, co si uvědomuje, co mu jede hlavou a kde je ten význam v tom jeho životě. 8 pohárů. Už je třeba se odstřihnout od toho, co bylo, odejít. Dva meče. A pohnout se kupředu. Nicméně je tu takový to, že by to šlo. Karta milenců. Musím se rozhodnout pro sebe. Tady někdo stojí, je tady hodně těch váživých, váhavých energií v tom smyslu, jak kdyby byl na hraně. Jo, jsem nebo jsem. On už to ví, jo, on si spoustu věcí uvědomil, ale musí dát sám sebe do pořádku. Vyléčit se, uzdravit se, odpustit si všechno, co ho tížilo, trápilo, v jakých energiích tady byl v tom prostředním pruhu, ten byl brutální a hrozný. Jako čistý utrpení, takový trošku očisteček, bych to tak nazvala. A pak teprve se ozve. A pak to začne lítat, pak začne konat velmi rychle. Jo. Pak se tady dovíte, že vás miluje, že si to uvědomil, že chce, abyste spolu byli a že proto udělá všechno. Jo, máme tu 8 holí, máme tu mága, máme tu královnu poháru a smrt. Může se jednat o někoho ve štíru, velmi silně, klidně tohle můžou být 2 štíři, jo, jen tak mezi náma, nemusí. A je tady hodně taková transformační, já to slovo nemám ráda, ale v tomto případě opravdu jo, energie takového toho velkého posunu, konání najednou teď. Jo. Teď jsem se rozhodl a teď ti to dokážu. To je to, já ti to dokážu. Já to s tebou chci tvořit. Já už vím, co mám dělat. I když dlouho tady byl v zabržděných energiích. Jo, v energii rytíře pentaklů, kdy jako nějak tu jsem, ale trošku bez života. Jo. Jak kdyby furt na něco čekal. Klid. A 4 pentaklů. No. Nemohl se dlouho od ničeho odpoutat. Něčeho se vzdát. Ono zase, když jste v energiích, na čem lpěl, na přesvědčení, že na to nemá. Že si to nemůže dovolit, že nemá odvahu, že už dlouho sedí tady v těch prostředních energiích, takže jako já to asi nedokážu, já na to nemám, to už není pro mě, ale je, hele, má tu blázne. Nový začátky. A v roce poustevníka se začnou dít věci, dojde k rozhodnutí, je tu nová energie a je tu energie lásky, pochopení, nových příležitostí, je tu eso pentaklů, eso holí, jo.
rozhodne se pro nový začátek a otevře srdce. To je moc důležitý. Máme tu ještě jednotu. Spolupráci s jednotou. Já prostě přijímám svět tak, jak je. Žiju teď a tady. A kdyby zítra mě přejel auto, tak ať už si můžu s klidem říct, že je to úplně jedno. Protože dneska jsem žil tak, jak jsem cítil, že mám dneska žít. To je moc krásný. A tohleto je tady v interakci. Jo? To o vás říká. Tohleto jste v něm vyvolala. To jsou hodně hluboký procesy. Dlouhý. Tohle není týden, jo? To není, že jste potkali někoho novýho, on se z vás bláznil. Tohle to tady trvá. Pěkné. Tak zkusíme zase udělat třeba ještě další díl, protože ty 3 nejsou úplně moc. A uvidíme. Jestli se vám to líbí, chcete další pokračování, tak mi dejte vědět, budu ráda. Tak jo, ode mě pro dnešek všechno. Mějte se krásně, ať se vám daří. Dejte mi vědět, který balíček byl váš, nebo jestli vůbec byl nějaký váš. A já se na vás budu těšit zase příště. Opatrujte se. Pa.